Já jsem nějakých 6 týdnů, co jsem se připravoval sám s kondičním trenérem Milošem Pecou a potom jsme se vlastně připojili sem ke Spartě a teď už jedeme nějaký, začínáme druhý týden. Minulý týden byl vlastně dobrovolný a mladý kluci a tak a teď vlastně druhý den, tak to všichni společně. To je vždycky fajn, já jsem se na to moc těšil a ty kluci jsou superový tady, takže já jsem se na ty kluky strašně těšil a hodně kluků tady zůstalo od té doby, co jsem tady byl, takže si to strašně užívám teď. No. Jo, já se cítím dobře, vždycky mi to trošku trvá, než se člověk do toho úplně dostane, ale od toho jsou ty přípravní zápasy a tak, takže na to se moc těším, ale zatím to vypadá docela dobře. Návrat zatím super, tak říkám, jsem tady zatím chviličku, takže těžko soudit zatím bez těch zápasů, ale ta kabina je superová a atmosféra taky, takže si to strašně užívám každý den a už aby začaly ty zápasy. No. Zatím super, já si myslím, že nikdo asi by neřekl špatný slovo, ale zase říkám, je to začátek, nebyly žádný zápasy, takže tak, ale já si myslím, že na všechny udělal skvělý dojem a myslím si, že s panem Hořavou se skvěle doplňují a je to skvělá dvojice. Myslím si, že i pro nás všechny hráči, že se můžeme spoustu naučit. Já jsem to říkal manželce, že ten pravý trénink je až přijdu domů, že tam je to docela záhul, ale snažíme se to užívat. Manželka je skvělá a pomáhá mi, takže náročný to je, ale snažíme se to nějak kombinovat, abych si mohl odpočinout a abych dostal nějakou tu regeneraci. No. Myslím si, že to je spíš s tím prvním dětskem, že člověk jako úplně třeba někdy neví co a jak, ale vždycky je lepší si to prožít sám a trošku se vytrápit sám a trošku tě to zocelí pak.